Beko. Idu po bochtiena. Inka chikwa ukruvalia. Oh wow. Kdo nás je pečí klok klok? Kdo nás je lidi? Kdo nás? Stop ja! Stop ja! Nic tam už nic jiného ne. Nic. Nic. Vy jste také zdrné, že jste řekli. Ach ty jim. Vy jste také zdrné, že jste řekli. Ach ty jim. Vy jste také zdrné, že jste řekli. Ach ty jim.